Kmenová rada rozhodla a tak se znovu náčelník Našobalosa potkal s Haraldem, hlavním šerifem Dakoty. Dohodli spolu podmínky ohledně Černého lesa u města Blackwater a celé země patřící kmenu Navaho. Halito, Miko, halito. Dravička. Moc ty sednout. Já tebe vidět. Já tebe. Zdraví ty šurifo a ženo. Dravička. Vidět, že tvá soba plaši, když vidět vlak, můžu Haralda. A on jenom teď nedostane, akorát. Ty přijet, jak mi dohodnout, být a čokma. Tak být a vždycky plnit slovo. Tak být stejné i z má stranou, to ty vědět. To vím. Dnešní slunce zasednout kmenová radu, rada starších. A my mluvit dlouho o mnoho věcí. Víte, pro tebe dobrá zpráva, Haraldo. Být tak, že brzo ty nezemřít. Nebýt to nap. To by ta čokma. Ale to by dobré. My dohodnout o tom, co vymluvit z Navaho. Rozumět, že mi pro guvernýro neznamenat nic. Tak jak říct maršul. A tak k tomu mi i přistoupit. Být tedy tak. Zem Navaho, kde být. Chtít zachovat pohřebišť. Být za jezero, směr kopce do hora. Být část zem, co chtít ohraničit. Tam mi spolu za několik prstunce vydat, aby ukázat tobě, jak já být. Ale okolí celá jezero být volný. Být i černá leso. Dobře. Tak ty mít má slovo. A věřit, že být i tvá slovo, že pohřebišť. Být tak, že ty ohraničit a nesmět chodit a tak to by. Tak být. A čokma. A chtít, aby na ta pohřebišť platit zákon my. Když chytit a tak to by. Že chtít kopat kost. Tak být zákon my. To se můžeme namluvit. A čokma. Pak pýtat, že pamatovat, že ty včera říct, že pomoct s převoz stařešino a mnoho dalších z Navaho sem. No. Být tak, že chci tebe já požádat, aby vy připravit několik prst povozu. A až být připravit, říct za několik prst slunce, být jedna prst týden. Až připravit převozu, tak vy pomoct nám s tím. Dobře. Potřebovat povozu, co mít vzadu naložit věc, mít mnoho kožešinu, mnoho týpí a další věc, aby převést mi sem. To nebude problém. Očokma. Ty mít má slovo, že nic nestát tobě ani tvá mužu. A věřit to, co mi... Mít má slovo, že nikdo nic nestát tvým lidem. Očokma. Být tedy tak, že věřit, že to, co mi tady říct, tak být dohodou a být platit. Má slovo vždy víc být než Fafíro. Snad, je to tak? Snad být tak, že souhlasit i maršulo a guvernýro. Co schovávat za jiná kalhoto a nebýt schopný přijít a říct svá slovo. Povím teď za mě, že ano. O vědět, ale tak být vždy a nakonec mnoho prst ruka být jinak. Ale vědět, že ty za to nemoct. Myslet na ně já často. Mít teď maršulo a guvernýro často ve svá hlava. Ale to už tobě říct včera. Koho já mít ve svá hlavu brzo vidět. Být tedy tak, že moc ta zem vzít.
přesunout stařešinu, pohřebič být tak, jak mi dohodnout. Dobře. Souhlasit ty? Já souhlasit. Být tak, že souhlasit i my, i rado starších. No dobře, já slyším. Vítačok. Chtít ty probrat ještě nějaká věc? Ne, já jsem takhle spokojený a vím vše, co jsem potřeboval vědět. Váčok má. Já chci říct ještě jedna věc, být poslední věc, co aby ty vědět a vědět i maršu a guvernýro. Byť tak, když mi pro guvernýro neznamenat nic, tak jak říct, maršulo. Myslím, že nejen já a bratro, ale i ty slyšet, tak být. Ano, slyšel jsem. Byť tak, že odteď být, kdo překročit naše hranic, zemřít má nožo. Ať být šurifo, ať být guvernýro, ať být maršulo nebo jiná hataktovby. Na naše zem smět jen někdo, koho já pozvat. Dobře, dobře. Vyřídit jim tak, jak já říct. Jo. Kurva. O, ženo, co ty dělat? Vidět, že Haraldo na tebe myslet pořád. Tak být. Kurva, teď vypadám jak Albert. On dopít Alberto. Ten od guvernéra. O, to být ta jeho pravá ruko, ta chlosa, ta černá mužo. O, proč ty strkat nohou do ohně? Já nevím. Ale být moc bílý, aby být. Jo. No. Jestli ty chtít moc sednout do ohně, jestli chtít vybrat datek Alberto. Ne, dobrý, já si sednu dál už radši. A čakma. Ale vidět, že ženo ani tvá bratro šurifu nezajímat, kdyby ty schořet. No, to je normální. Být tedy tak, vyřídit jim má vzkazo. Už nebýt teď ta cesta, když tady někoho chytit, přivez do města, už být tak, že odsud nevrátit živý. Dobře, dobře. Moc za to, jak přistupovat guvernýro a maršulok mi. Ty vědět mi vždy spolu mluvit oko. Vědět, že ty muset poslouchat je, oni být pro tebe míko. Ale dva prst ruka urazit on mě. A ještě říct, že mi neznamenat nic pro něj. Být tedy tak, když chtít hvězdo, maršulo, kdokoliv mluvit s my, čekat u stanic nebo za hranic. A když mi nepřijít, tak tam sem nechodit. Přijít jen, když já pozvat. Tak s váma komunikuju stejně jenom já, takže na vědomí. Tak být, ale vědět. Doteď být tak, že mnoho a tak to bycu sem přijít, mi nic neudělat a poslat pryč, když oni nevědět. Teď být tak, že už nebrat žádná zřetel na věci, si tu být dlouho nebo nebýt. Být naše zem a platit náš zákon, tak být dohodnout z velká bílá muž město Tington. Jo, to vím. Dobrá, Miko. To být vše, co já chtít říct. Dobře. Takže asi do dnes zařešeno. Být tak. My dohodnout tedy pojďme za 7 prst slunce nějaká dno. Aby dobře ty připravit povozo, myslím, že 3 prst povozo stačit. Dobře, naložit všech na povozu a převesem stařešinu, to my udělat všichni společně. Tak jo, to zní dobře. Jako kýže ty přijít, vědět, že ty muset tak mluvit, protože tak být. A tak být, Miko. Být tak, že pozdravovat maršulo a guvernýro. Budu. Myslím, že oni teď mít, no. Máme jenom často ve svá hlavu. Možný to je. O, vědět, že tak být. Velká duchy, když usínat, připomínat já. Dobře. Ty opatrovat, Haraldo. Ty opatrovat, čipísa. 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 Bratro, doprovodit čipísa. Haraldo se ženou a mužou. Na ksich.